proč způsobuje kouření rakovinu úst a krku? Kouřením tabáku se významně zvyšuje koncentrace rakovinotvorných látek ve slinách a proto je kouření v 90% příčinou rakoviny úst a krku. Rakovina v dutině ústní může postihnout jazyk, rty, tváře, měkké a tvrdé patro a v oblasti krku postihuje nejčastěji hrtan. Začíná jako malý nehojící se krvácející vřídek nebo bílé ložisko, případně bulka ve tváři, která může být často přehlédnuta. Mohou se nebolestivě zvětšit i uzdeliny v oblasti krku. Účinky alkoholu a tabákového kouře se násobí. Pokud někdo kouří, je u něj riziko vzniku rakoviny dutiny ústní 10x vyšší než u nekuřáka. Pokud k tomu současně pije alkohol, stoupá riziko 40x.